Iže! Neuslyšíte nic, nekecejte. První dějství. Harry Potter se s kamarády chystá do diamantového dolu pro Pytel, který jim pomůže zdítit strejdu Goldieho. Tak jsme tady! Vezmeme si věci a jdeme do dolu. Postavím vám to naše dolu, jde to tam rychleji. Nech to všemu si, stejně vždycky všechno zkazíš. Můžete si vzít košťata! Ježiši, já jsem si zapněla žehličku na vlasy. Ty ženský jsou za trest. Potřebuje se baterky, v diamantovém dole je přece tma. Na co baterky, máme hůlky, učili jsme se zaklínat. Hele, Ginny jde. Nesu svačinku, banány! Jej! Banány si máme, ale potřebujeme taky nějaké kouzelníky, kteří nám je pomůžou sníst. Já bych viděla o někom? Já bych viděla, můžeme vzít Emu, Lauru, Zuzku a Petru. Nepomůžem! Jej! Super, tak si vezmeme klobouky, pláště, hůlky a letíme. Druhé dějství. Harry a kouzelníci se vypravili na cestu. Bohužel je zradila košťata, ale tak vyletěli k diamantovému dolu. Dávajte si pozor, kouzelníci pasí. Jste tady nikdy nebudou pavouci. A já mám nápad, abychom ten Pytel rychleji našli, můžeme si uvařit nějaký lekvár. Budeme k tomu potřebovat kotlík, pírko, špagety, krev z jednorožce, kávovník, mandragoru. Je to moc složité, vezmeme si mu neviditelný plášť a ostatní budou vidět vchod. To je dobrý nápad, ne jak ten tvůj Hermione. Rola, teda všem moc v životě nic nevymyslel. A ty si zase myslíš, že jsi chytrá jak vždycky Umbridgeová. To je máma Umbridgeová. Nechte to, přichází do vy. Třetí dějství. Harry, Ron, Hermiona a Dobby se vydali do diamantového dolu. Cestu jim ale střížil někdo, koho by tam nečekali. Ale Harry Potter se svými kamarády. Ne, strýček Voldy, kde jsi nechal nos? Nebu drža. My si tím nebojíme, strýčku Voldy. Dej nám ten vitrál. Vidím, že jste si sebou vzali i toho malého tupého střeta. Dobrý možná je střet, ale tupý rozhodně ne. Ale vy jste mě naštvali, pošlu na vás svoji anakondu. A pokud neumřeli, bojí dodnes. To ne, prý dokud neumřeli, tak...